Tak jmenuji se Katka Konečná a jsem zastupitelkou města Nového Jičína. Jsem ji už několikáté volební období, ale chtěla bych vás, občany, poprosit o pomoc, protože naše vedení města si usmyslelo, že prodá poslední průmyslové pozemky ve městě nadnárodnímu developerovi, který odvádí daně úplně někam jinam a chce tam stavět nějaké haly, které nebudou mít vůbec žádné jiné využití, než že tam zase budou sklady a bude tam zaměstnaných pár lidí. Jsou to poslední průmyslové pozemky města a proto nám jde o to, aby tyto pozemky byly vyňaty z tohohle prodeje, prostě aby se neprodávaly. A když už, tak aby se prodali novojičínským podnikatelům, lidem, kteří tady žijí, žijí mezi námi a chtějí využít hlavně k tomu, aby vytvořili nová pracovní místa ve městě. Dneska se nacházíme před obrovskou krizí. Spousta firem díky nečinnosti vlády České republiky odchází z českého trhu a trošku se obáváme toho, že právě to, aby se vytvářely nové místa pro zaměstnance, je nezbytně nutné. Takže my jsme udělali petici, jmenuje se to Stop prodej stavebních pozemků v průmyslové zóně města. Můžete ji podepsat buď jako e-petici, anebo ji můžete podepsat tady v Sedmikrásce nebo na různých petičních stáncích. A já bych vás o to chtěla moc poprosit, protože si myslím, že to všichni cítíme stejně. Jako fakt chceme mít opět další skladovací místa, kde bude jezdit pár lidí v nějaké ještěrce a zabereme prostě to poslední, co to město má. A nebo tam chceme vybudovat opravdovou průmyslovou zónu, kde budou stovky zaměstnanců chodit každé ráno do práce a budou tam podnikatelé, kterým půjde o to, aby se v tomhle městě žilo dobře, budou tady platit daně. Já myslím, že chceme to druhé. A vy všichni, kteří to chcete společně s námi, Novojičíňáci, tak vás prosím, abyste nám v tom sběru podpisu pomohli, protože já vlastně nevím, kdo tady přijde za pár týdnu na tu radnici, ale to první, co po té nové radnici budeme žádat, ať už budu nebo nebudu zastupitelkou města, bude to, aby tenhle nesmyslný záměr prodeje nadnárodnímu developerovi zrušili a začali s tím územím jednat tak, jak si občané našeho města přejí. Těch podpisů už jsou stovky. Když jich budou tisíce, o to větší to bude síla a já vám za to moc děkuju.